Ahoj, ahoj. Jsem tady s dalším videem, zase z lesní hledačky. A znovu se ke mně připojil kamarád z kanálu Prospektor. A budeme prohledávat zajímavý lesík. Část lesa, ve který jsme ještě nebyli. No a jak vidíte, už tady mám první signálky. A je tady hodně bordelu. Ale ten les je fakt dobře choditelný. A jsou tady hezký cestičky a křižovatky. Já budu točit signály tak, abych natočil ty nejzajímavější, ale ukážu vám i nějaké kopání a možná i nějaké kamarádovy nálezy. Když tak kamarád dneska vypouští video, které je se střihem z nejlepšího nálezu roku 2019. Já vám dám tady někde odkaz nebo kartičku na to video, ať se podíváte. Jsou to skutečně dechberoucí nálezy i ze zahraničí, z archeologických prospekcí, takže určitě skvělá várka nálezů, kdo se chce podívat na nějakou koncentraci pěkných artefaktů. No a já se už do toho pustím, takže se k vám se vrátím s prvním zajímavým nálezem. Super vysoký tón a není ani moc hluboko. A já si nejsem jistý, jestli to nebude nějaký úplný bordel. Podle mě jo, nebo velká mince. Může to být nějaký větší komouš, ale když už jsem tady natáčel intro a zazvonil na mě tenhle signál, tak a je to tak, bude to komunistická mince. Nevím, jestli to je nějaký padesátník nebo něco podobného. Asi ano. Takže první signály zase mincovní. Měl jsem před chvilkou jeden desetník. Měl jsem před chvilkou jeden krejcár 1800, bohužel sežraný, to byl můj úplně první signál, když jsem si jenom nastavoval detektor, ale vypadá to tady hezky. Tady se vyloupnul na mě krásný knoflík, spláclý dutý knoflík. Je tady věcí asi spousta, nicméně je to i zaoraný, takže v tomhle lese některé ty nálezy budou hloubš. Tenhle byl zrovna relativně na povrchu, takže vidíme, jak se to tady prostě protočilo, když tady sadili ty stromky, nejspíš museli to tady trošku srovnat, aby ty cesty a ty úvozy tady nebyly takhle hluboký. No, teď se mi povedl zajímavý signál. Je to nějaká myslivecká ozdůbka, podle mě. S takovým listím. A já, když jsem jí promnul, tak to vypadá, že by to mohlo být možná stříbro, nebo nejsem si jistý, jestli stříbro, ale prosvítá tam rozhodně nějaký hezký kov. Možná, že by to mohlo být něco méně kvalitního. Nějaký cín nebo hliník, ale já ji zkusím trošku očistit a zkusíme se na to mrknout. Já si nejsem jistý, ale mohlo by to být i krásný stříbro, ale nějak se mi to nezdá, že by se to takhle krásně třpitilo teda, ale nevím, no, je tady ještě jehla. Rozhodně ten kov, když to čistím, tak krásně prosvítá a je tam vidět takový jako stříbrný něco, ale podle té váhy, nevím, i když ono to může být vlastně tím, že je to takový tenký prostě plíšek, tak nemusí to být úplně těžký. Není to zase tak lehký jako normální hliník, takže si nejsem jistý. No já ji vyčistím doma. Uvidíme, co to bude. To by bylo moc hezký, kdyby to bylo stříbrný. Nějaká stříbrná
myslivecká ozdůvka, značek. A vypadá to znovu na komunistu. Jo, pětka. Socialistická pětka, takže tady podél té cesty prostě jdu rovně a už mám asi 3 mince tu ozdůbku mysliveckou, nějaké knoflíky. Kamarád taky kopnul hezký knoflík napoleonský asi, nebo starší. To určitě uvidíte v jeho videu. Zkusím dát někam link, buď tady nahoře nebo dolů do popisku. No, po chvilce, jak jsem šel po té cestě, tak se mi povedl zajímavý signál. Nemyslel jsem si, že to bude něco úplně extra, myslel jsem, že to bude znova nějaká nábojnice, protože ty nábojnice tady mají různé signály a už se mi zdá skoro každý signál jako nábojnice. A byl to Tříkrejcar Ferdinanda. Bohužel, on byl tak mezi kořenama, že byl trošku prohlej a když jsem ho vytahoval rukama, tak prostě prasknul. Jsem ho bohužel vytahoval neopatrně. On byl už nalomený, ale možná jsem ho mohl zachránit. No. Je vidět, že i tady je popraskaný nějak. No, tady byl asi v 15 až 18 cm. Tady někde mi spadly ty dva kousky s něj. A není vůbec kompletní. Je prostě olámaný. Bohužel. Bohužel ty mince v lese. Já jsem ho jenom takhle teď promnul. Je teda relativně čistý. Hezky to z něj leze, ale já jsem smutný, no, že se takhle cítím, že je tady nalomenej. Bohužel nikdy nevíte, v jakém stavu jsou ty mince. Tady jako jsme přímo na úvozu, takže pravděpodobně po něm 400 let teď jezdili nějaké, já nevím, povozy nebo šlapali koně. Ta hlína je extrémně tvrdá tady. Tady na té hraně, kde už byla ta mince, tak to je prostě tvrdý. No a bohužel musí být člověk tady opatrný, budu už vědět teda, že tady fakt opatrně. Nicméně budeme se posouvat tady těma místama a snad se ještě povede něco, nějaká celá mince, která nebude poškozená, nestane se z ní tohle. Dostali jsme se nad potůček, kam jsme směřovali, a hned tady vykouknul první měďák Josef. Bohužel takhle sežraný, takže asi to ani nebudu čistit. Nicméně mohly by tady být další mince.
stabilní desítka. Tady v tom svahu to pro jistotu kopnu. Tady se je docela lehce kope, takže no, už to mám možná venku. No možná ne. No. A je to zase bordel z buřtu. My pro dnešek končíme, snad se vám líbily ty záběry a ty nálezy a příště se vrátíme s dalším videem, snad se mi povede natočit toho víc, přemýšlím, že další video bude spole, dejte mi vědět, jestli by se vám líbilo i video hračky na poli a podle toho uvidím, jaký další video vypustím. Mějte se a nashledanou.